Ahoj, díky za skvělý představení. Já se do toho rovnou pustím, protože včera jsem si to do 2 do rána zkoušel a zjistil jsem, že to mám strašně dlouhý, takže se vůbec nebudu nějak s ničím zahazovat. Doufám, že mě dobře slyšíte. Takže, Já se ještě jo, jestli... zeptám, já tam slyším lehké praskání, když tak jenom si do chatu můžete dát, jestli slyšíte dobře o ostatní posluchači. Tak vypadá, že Aneška píše, že tam je hned. Tak Honzo, neslyšíme tě, nebo slyšíme tě dobře, ale je tam slyšet nějaké praskání v pozadí. Jo, to je zajímavý. Já zkusím. No, teď jsem ještě spustila hudba, tak pardon, počkat. Jasně. Praskání. No, mám to na mikrofon z počítače, abych to neměl přes sluchátka. Můžu to přepnout na sluchátka případně, a jestli to bude lepší, ale zase nevím, jestli ten zvuk nebude o dost horší. Ale pojďme zkusit a uvidíme, co z toho vypadne. Dobře, dobře. Tak, jak teď změním sluchátka. Tak nevím, jak se mění ten mikrofon, který používám. On Firefox, to už asi nikdy nezměním. Tak ještě eventuálně. Takže teď, jestli tomu dobře rozumím, tak je problém... Raz, dva, raz, dva, slyšíme se? Tak situaci máme samozřejmě plně pod kontrolou. Honza už to ladí a já věřím, že se mu podaří to dát dokupy. Tak teďka mě slyšíte jak? Skvělý, je to bomba. Bomba, jo? No super, tak... tak dobrý, tak příště budu vědět. Dobrý, tak... tak teďka teda se na to fakt vrhnu. Tak kdo jsem já? Vlastně žil jsem v Karviné, v Brně, v Praze, mám za sebou 2 vysoké školy, ale ne tak, jak by to možná vypadalo. Mám bakaláře na FITu a magistra na FI MUNI, takže takhle sériově za sebou a po kouskách. A vlastně chci tady zdůraznit, že mám za sebou spoustu let v různých firmách, což není jako abych se vychloubal, ale prostě má to pak vliv na to, o čem budu mluvit později. Takže jsem prostě byl na volné noze spoustu let, pracoval jsem ve firmě Mergado, dělal jsem ve startupu Epiary, pak ten startup koupila korporace, byl to jako vlastně úspěch, prodej, a pak jsem dělal v Oracle a pak jsem si teprve založil Junior Guru. K tomu se ještě potom budu vracet. Jinak mám blogísek, vpravo je obrázek, jak ten blogísek vypadá. Někdo možná může znát článek o kolonizátorech a správcích kolonií, hlavně z programátorských kruhů. No a vlastně kolem 10 let se nějak angažuju jako dobrovolník v komunitě kolem programovací jazyka Python. Takže to je, odkud jako přicházím a jak jsem se tady zjevil. No a co je Junior Guru? Tak vlastně je to web pro všechny, kteří se chtějí učit programovat a případně si pak hrát práci v oboru. To znamená, je to jak pro lidi, kteří třeba dělají vědu a chtějí se naučit programovat, aby jim to prostě rychleji spočítalo, tak pro lidi, kteří chtějí změnit kariéru a vidí v tom jako budoucnost svojí práce. No a jsou tam 3 základní věci. Je tam příručka, což je nějaký rozcestník a rady, jak to celý udělat. Je tam klub,
což k čemu se vrátím, což je prostě komunita lidí kolem toho webu a vlastně komunita těch začátečníků a nejenom začátečníků. A jsou tam pracovní nabídky, takže prostě, když si tam kliknete, tak tam prostě můžete najít, kam by vás jako juniora nebo juniorku vzali. Ty jsou protříděný, pokud možno, automatickým robotem tak, aby vlastně tam byly jenom opravdu ty juniorní a ne takový to, že to má v názvu junior, ale pak je tam 5 let zkušeností a takový. No a taky je to moje podnikání na plný úvazek. Jak to vzniklo? Tak vlastně vzniklo to, jak jsem říkal, byl jsem aktivní, nebo jsem aktivní prostě v té Python komunitě a tam jsou PyLadies, ty mají přednášku dneska později, takže tam určitě běžte a zjistíte, kdo to jsou PyLadies a co dělají. No a vlastně PyLadies dělají, já to trošku provalím, dělají kromě jiného kurzy pro začátečníky, pro úplné začátečnice. A vlastně, když ty začátečnice vyšly z toho kurzu, tak jako kdyby chybělo trošku, co dál. No a jedna věc by byla, jako kde prostě nabrat nějakou praxi, další věc, kde najít ty vhodné nabídky práce. A navíc ty firmy oslovovaly PyLadies a ptali se, kam můžou tu nabídku práce třeba sdílet, když to chtějí pro ty juniorky a tak dále. No a shodou okolností moje manželka vlastně byla aktivní v těch PyLadies taky, to teda jako nesouvisí, my jsme se v PyLadies jako nenašli, ale tak to tak nějak vyšlo. A vlastně pořád tlačila to, že by měl existovat třeba nějaký pracovní portál, kde nebo jako prostě jenom job board, prostě seznam nabídek práce, kde by se to dalo zobrazit. Pak na nějakém komunitním sprintu u táboráků, kde jsme se sjeli jako aktivní členové komunity, tak jsme vlastně probírali, jak by to mělo vypadat, nebo co se v tom směru dá udělat. A shodli jsme se, že nemá smysl dělat Python job board, ale že by dávalo smysl dělat nějaký job board pro ty začátečnice. A tam zase nemá smysl, aby to bylo specifický pro Python, protože sice spousta lidí projde PyLadies kurzem, naučí se Python, ale pak jde třeba dělat JavaScript, je to vlastně docela jedno pro toho začátečníka, není tak těžký přeskočit na jiný jazyk. No a já jsem tam velmi říkal, že to je víkendový projekt, který prostě přes Google Forms a nevím co, nevyrobit prostě za pár hodin a pak jenom provozovat. Takhle jednoduchý to je. No a pak se toho nikdo úplně nechopil a mě to furt vrtalo hlavou a ta moje manželka v podobě vlastně té organizátorky PyLadies na to pořád tlačila, aby to fungovalo, takže to prostě vytahovala a ptala se, kdy už to bude. A já jsem si říkal, no, ale jako jsou tam ty firmy, tak třeba je to příležitost prostě uživit se tím trochu nebo si něco přivydělat. Kdybych jako to vlastně vzal pod sebe, tak že by se na tom jako dalo něco vydělat, ale vlastně úplně jsem nepočítal s tím, že by to byl nějaký prostě super biznis, ale spíš, že by to třeba zaplatilo práci na tom projektu a byl by to tím jako udržitelnější do budoucna, než kdyby to prostě někdo naprogramoval za víkend a pak bychom na to měli čas na komunitním sprintu jednou za rok 15 minut. No, mnoho měsíců jsem uvažoval a prostě tak nějak se to v hlavě střádalo, ty myšlenky. A pak jsem si říkal, jo, vyrobím to a začal jsem vlastně na tom po kouskách dělat, jako úplně jako pár měsíců jsem na tom dělal prostě ve volném čase. No a pak jsem byl nespokojený v práci a toho se nějak spojilo a vlastně já jsem na tom projektu viděl, jak já za den jsem schopný vyrobit to, co v té práci za 2 měsíce. A úplně mě to jako rozstřelilo a vlastně to strašně přispělo k tomu, že jsem pak z té práce odešel. Ale nebylo to úplně jako že by se z toho dala úplně namalovat čipka, ale asi to tam jako mělo nějaký vliv. No a další věc, co je dobrý zmínit, prostě kdyby začala ta pandemie dřív. Já jsem vlastně odešel z práce na podzim 2019
pandemie začala na jaře 2020, takže jsem to těsně stihl a kdybych vlastně ještě chytl tu pandemii, tak nevím, jestli bych z té práce odešel takovýmhle způsobem dělat nějaký bláznivý prostě podnikání. Já bych cítil asi jako větší nejistotu a takhle už to prostě bylo hotový. Takhle už jsem prostě byl jako na vlastní noze a už nebylo co řešit, takže jsem se prostě snažil jako přežít, ale kdybych dělal to rozhodování, jestli zůstat nějaký, nebo prostě přejít třeba do nějaký klasický práce jiný, tak to je otázka, jak by to dopadlo. No, nějaký moje vzory, tak vlastně už dávno jsem prostě četl třeba Getting Real od Basecampu, tehdy 37 Signals, kteří tam píšou o tom, jak v podstatě dělat nějaký takový jako lean startup, jak si najít takový svůj projekt a tak, jako vyvíjet. Je to vlastně docela stará knížka a byla jako v počátku prostě těch takových toho startupového bláznovství, ale vlastně dělali to tam tak trošku jinak, než tehdy se to dělalo, dneska už se tak dělá každý. No a velkým vzorem je Peter Levels, neumím nizozemsky, ačkoliv bych měl, protože umím Python, tak to, ne, třeba jsem to přečet blbě, ale prostě pan Levels, tak vlastně dělá komunitu pro digitální nomády a má Remote OK, což je vlastně jobboard, kde jsou nabídky práce pro čistě jako remote. A pak vlastně autor pinboardu, když jsem původně z Karviné, tak bych to taky měl umět přečíst, ale řekněme, že to je Mačej. No a vlastně to jsou lidi, kteří v jednom člověku dělají docela velký a úspěšný biznis a mají projekty, které jsou známý strašně moc. A Pinboard je vlastně taková bookmarkovací služba a Mačej prostě to dělá jako sám. Levels taky dělá ty své služby, má několik těch věcí, které provozuje a vlastně dělá to sám a píše na Twitter o tom, jak to dělá. Kolem těchhle, nebo minimálně kolem toho Levelse, tak se vlastně soustředuje prostě komunita různých lidí, kteří to snaží se napodobit. Tenhle ten způsob, on napsal knížku Make, kterou vlastně, kterou si jde koupit za ne úplně moc peněz a je tam vlastně popsaný ten jeho kdyby jako manifest toho, jak to dělá. A ta komunita se hodně združuje i kolem indie hackers, což jsou prostě přesně takový jako makers nebo hackers, prostě, kteří dělají něco v jednom člověku a chtějí z toho udělat nějaký sustainable business. Pak Open Startup List, k tomu ještě budu, k tomu se vrátím. A pak vlastně hlavně po té akvizici Apiary, Oraclem a tak dál, tak pro mě se mnou hodně jako rezonovalo Reconsider, což je takový článek, nebo on tak myslím keynote na nějaký přednášce od DHH, což je týpek z toho Basecampu. A tam on vlastně říká, že to přečtěte, prostě je taková filipika na startupy, že prostě původně oni v té Getting Real knížce psali jako Make a Dent in the Universe, prostě udělají zářez do světa, aby to něco třeba zlepšilo, změnilo a že dneska prostě chce každý ten universe jako vlastnit a úplně se to jako utrhlo a prostě tam lejou ty investorský peníze horem dolem a prostě si to přečtěte. No. A tak to se mnou v tu chvíli jako rezonovalo. No a pak samozřejmě inspirace byla i Apiary samotný, který mě naučil hromadu věcí a vlastně jsem viděl, jak takový projekt může vypadat v praxi, když to byl vlastně jako zainvestovaný startup a byl to jako byla to týmová věc, tak jsem se tam naučil třeba produktovou práci a tyhle ty věci, to bylo strašně užitečný, nebo jako user support a tyhle ty věci. No a Louky Květ to vlastně dělá, to je farma květinová, to dělá jako kolega bývalý z Apiary, takže, nebo jako dělá to se ženou, to dělají dohromady. A vlastně to je to byla také inspirace v tom smyslu, že prostě jde jít a prostě něco založit a vybudovat a použít ty mechanismy z těch startupů třeba i na biznis jiného typu. Tak, no jenomže
Třeba ty vzory, jo, tak ty indie hackers, každý mi říká, jdi na indie hackers, to je taková komunita, oni dělají přesně to, co děláš ty. Tak já jsem tam šel a mají tam sice hezký jako rozhovory a tak, ale prostě je to z jiného světa, jo. Vlastně já prostě nedělám svůj biznis v Americe a dokonce ho nedělám ani v západní Evropě. Psal jsem na jejich fórum, jestli tam jsou nějaký fellow hackers from Eastern Europe a má to jeden vote a nula comments. A jako nechci se nic jako úplně vyvozovat, třeba je v Estonsku 10 indie hackers, ale já o nich prostě nevím. A je to prostě, Evropa je specifický trh, je tady GDPR, jsou tady, tady DPHčko, když jako pošle někomu fakturu prostě do Nizozemska, tak okamžitě jsem plátce, má milion byrokracie, jsou tady různý jazyky, není to jednolitý prostě americký trh. Teď Česko je specifický trh, jo, nebyl tady Stripe, to je služba, která zpracovává platby a s ní je jako takovýhle projekt asi 8 milionkrát jednodušší. A on tady donedávna prostě nebyl. Prostě to nešlo použít, tak jsem musel použít nějaký jiný platební brány a tak. Jenomže pokud nemůžete použít Stripe, tak nemůžete použít zase jiný služby, které na to navazují. A který prostě počítají s tím, že Stripe použít můžete. Pak prostě platí se tady korunama a ne eurama nebo dolarama, takže některé služby prostě použít nemůžete jako vůbec, nebo na tom tratíte za převody měn. Chybí návody, jak něco řešit. Třeba jsem měl dobrovolné příspěvky a vlastně jsem obešel jako několik daňových poradců a pomalu jako vždycky jim vybuchla hlava z toho, co chci dělat. No a vlastně zaregistroval jsem se jako na waiting list na ten Stripe, tak jsem se s nima pak bavil ještě předtím, než přišli do Česka, jestli prostě budu používat. Nakonec je používám, ale teda mezi těma prvníma jsem nebyl, protože jsem dělal to trošku jinak. GitHub Sponsors, to jsem taky zkoušel asi mezi jako ne úplně první, ale prostě mezi jako první vlně lidí, kteří to tady zkoušeli. A třeba používám službu Memberful a tam bych se ani nedivil, kdybych jako byl prostě jejich první nebo jako úplně jediný zákazník v Česku. Jo. Samozřejmě nevím, ale nedivil bych se. No, takže mi nezbylo, než být jako tím vzorem a jít tady na Open Alt a dělat ten vzor, ale jako přiznám, že jsem to nechtěl dělat, že prostě jsem jako musel vlastně, no, byl jsem k tomu donucený okolnostmi, protože mi přijde vlastně škoda jako to zahodit s tím, že tady to nejde dělat. A chtěl jsem ukázat, že to prostě dělat u nás jde. No. Tak vlastně celý je to one man show. Jsem na to sám a nepočítám s tím, že by nás mělo být víc. Po letech práce jsem chtěl být jako zase chvíli sám. Ten tým, já jsem dřív byl na volné noze, tam jsem byl sám, pak jsem dělal hodně roků prostě ve firmách a tam jsem sám nebyl a teď mi to zase trošku chybělo. No, chtěl jsem využít všechno, co umím. Když jsem prostě najatý programátor v nějaké firmě, tak prostě programuju a můžu si sice prostě někoho třeba mentorovat nebo psát nějakou dokumentaci, ale moje hlavní práce je programování a mám tam své termíny, co mám naprogramovat, v jakém čase. A já jsem chtěl prostě využít celou svoji osobnost, všechny své skilly, které mám, a mám jich prostě víc než jenom programování, si myslím, takže to mě jako tam trošku chybělo. A teďka to tak je. No, chtěl jsem mít plnou kontrolu nad směrem podnikání a cílem firmy. To prostě, když jsem dělal pro nějakou jinou firmu, tak řekněme, že prostě cíle té firmy se nemusely shodovat jako s mým, nevím, prostě přesvědčením, nebo s tím, jak bych chtěl, aby svět vypadal, nebo něco takového. A tohle jsem chtěl mít ideálně pod kontrolou. Pak jsem si říkal, jo, chodím do práce, řeším tam nějaký problémy, trápí mě to, myslím na to v noci, ale prostě, když budu mít svůj biznis, určitě tam budou nějaký problémy, ale budou to aspoň moje problémy a nebudu řešit problémy někoho jiného. No, pak mít plnou kontrolu nad svým dnem, počtem meetingů, to prostě mě taky štvalo, že jsem se probudil a měl jsem naházený do kalendáře 2000 nějakých meetingů. Nevěděl jsem ani, o čem jsou. No a soustředit se při práci a lidi si nadělit na oběd a na kafe.
to mě vyhovuje asi jako pracovní způsob. A protože při práci prostě mě ty lidi asi spíš ruší, ale zároveň je mám rád, jakože si s nima povídat to takhle. Chtěl jsem vyskočit z nějakého kolotoče investic a akvizicí, takový to prostě, jo, najdu si jinou firmu, kde to dělají jinak, ale ono ji pak stejně koupí nějaký, nevím, třeba IBM a prostě třeba to nebude takový, jaký to bylo. Mít svůj internetový corner shop, prostě takový, taková pekárna, kde se prostě jsem za tím pultem, usmívám se na reálné lidi, prostě dělat ty představy a dělat svět prostě lepší, jo, mít nějaký přesah, dopad a mít, prostě nechtěl jsem jako zbohatnout, to nebyl cíl, jo, prostě mít tak akorát peněz, aby to uživilo moji jednu rodinu, jsem si říkal, to není zas tak moc, to by mohlo, prostě nemuselo být tak složitý to prostě vydělat. No a makat prostě tak akorát a mít flexibilitu v životě, aby mi to prostě dělalo radost, mít možnost pracovat odkudkoliv a kdykoliv, dokud dítě třeba nechodí do nějakých školek nebo škol. No, takže není to vlastně startup, je to spíš takový jako opak toho, co startupy jsou. Zainvestovaný pro růst, pro exit, pro prostě zvýšení hodnoty peněz, vlastní celý trh a tak dále. No a chtěl jsem vytvořit službu jako produkt, nechtěl jsem odejít a dělat školení a vlastně prodávat svůj čas, protože to by, že jako nechtěl jsem to dělat, jo, jako pokud když teď jako půjdu na ten úplně poslední bod, tohle je jako experiment, jestli dokážu vytvořit něco takového, co splňuje ty podmínky a když je to nesplňuje, tak půjdu zase někam programovat. Jako nemusím dělat kompromisy, můžu si sehnat jinou slušnou práci, je to pro mě nejjednodušší, takže prostě nepotřebuju, když to nebude vydělávat, tak nepotřebuji jít a změnit business model na školení. Jo. Nechci prostě prodávat čas. Je něco, co bude fungovat i bez mě tak trošku. Nemůžu nosit pager, nemůže mě to prostě v noci zbudit, že tam budu opravovat server, takže technická omezení jsou, že prostě tam nesmím mít žádný runtime, nebo musí to být resilient, když to něco spadne, tak to musím jako být schopný, abych to prostě opravil do 4 dnů a bylo to takhle v pohodě. Pak si myslím, že pasivní příjem je blbost, ale jde spousta věcí automatizovat a tudíž v jednom člověku udělat mnohem víc práce, než se zdá. A prostě nemám rád reklamy a paywally, takže reklamy si neplatím, paywally neprovozu, jak se říká, nedělají jiným to, co sám nemáš rád. A na nějaký kusový prodej, třeba knihu nebo tak, si myslím, že v Česku je malý trh, musel bych to třeba napsat anglicky, nemám prostě s tím žádné zkušenosti, druhý den to bude na úložto a neumím to tvořit na běžícím páse. Prostě pokud napíšete knihu, je úspěšná, tak je to fajn, lidi si to kupujou, ale podívejte se na zboru, aby to fungovalo dál a uživil se, tak musí psát dalších 5 knih a musí mezi tím, než ty knihy píše, jezdit po republice a dělat přednášky. Jo, takže nevím, jak to udělat tak, aby to v Česku fungovalo. No a co musím zmínit je, že jsem měl kapitál, jo, že vlastně ono se říká follow your passion a nevím co a tahle přednáška může vypadat tak, že jsem prostě si tady dal nějaký podmínky a bez kompromisu jsem to šel udělat. A tady v té přednášce, kterou strašně doporučuji, tak je vysvětlený, proč jsem to mohl udělat. Prostě měl jsem nazbíraný 10 let nějakého kapitálu, ať už to byl sociální kapitál, ať už to byl prostě komunitní kapitál. Naučil jsem se v Python komunitě prostě marketing na konferencích, na srazech, umím programovat frontend i backend, umím komunikovat, umím produktový vývoj, umím podnikat na volný noze, to jsem se teď naučil, to prostě jsem uměl od předtím. A prošel jsem různýma firmama, znám různý lidi a hlavně jsem dělal prostě ve firmě, kterou se povedlo prodat korporátu, takže mám nějaké úspory jak z té firmy, jak z toho prodeje, tak z toho korporátu. A bez těch úspor bych prostě tohleto, nevím, jestli bych šel a udělal to. Jo. A
jsme v tom spolu s manželkou, s mojí investorkou a vlastně zásadní rozhodnutí konzultujeme, aby to nevypadalo tak, že já jsem si jako něco vymyslel teď na úkor rodiny, tady něco jako buduju a po mně potopá, nebo jak to říct. V prvním roce mu jako junior guru vydělalo, čistý příjem vydělal na nájem, my jsme měli nájem 10 tisíc a v druhém roce teďka jsme čekali dítě, tak jsme se přestěhovali, teď máme nájem 20 tisíc, tak junior guru zase vydělá na nájem. Ale i když je to prostě víc, tak je to pořád nájem. Ale tak je to vzestupnej vlastně, je to vzestupná tendence, takže asi dobrý. No, každých několik měsíců počítáme nějak rodinné finance a vymýšlíme, co dál. Teď je tam do toho nějaká mateřská a tak dál, takže se s tím dá prostě něco vymyslet. A dítě si teď užíváme společně a je to super, prostě flexibilita a rodina je za mě víc než nějaký peníze. Business model původní byl, že udělám stránku s nabídkami práce čistě pro juniory a že vlastně tam, aby tam chodili lidi, tak přidám nějaký rady pro ty začátečníky a pak oni půjdou šup na nabídky a prostě budou z toho peníze. No a že těch nabídek pro juniory asi nebude moc, ale kdybych je pozbíral všechny, co tady v Česku jsou, třeba by mě to uživilo nebo aspoň zaplatilo provoz na údržbu toho projektu. Takže když to zhrnu, tak vlastně můj business model byl, udělám stránku s nabídkami práce, profit. Jo, proč to nefungovalo? Já jsem si to vůbec nespočítal, jo? Jako vlastně neudělal jsem žádnou analýzu, kolik těch nabídek je třeba na tom trhu teď, nebo jaký jsou úplně jako, jak to funguje s konkurencí a tak dále. Nenapadlo mě, že prostě firmy nenabírají jenom juniory, takže prostě když inzerují práci, tak si někde koupí kredity na celý rok a tam to prostě valají všechno, jo? Nebo prostě něco takového. První rok jsem vůbec nechápal, kdo je můj klient. Já jsem vytvářel obsah pro ty juniory, protože ty mám rád, ale vlastně jsem vůbec neřešil firmy. Přitom firmy byly můj klient a vlastně měl jsem dělat marketing a všechno jako vůči nim. Teda já si myslím, že jsem neměl, jo, že vlastně pak se to proběhla korekce, ale jako prostě kdybych chtěl ten biznis dělat takhle, tak jsem jako měl dělat marketing vůči těm firmám, protože firmy byly klient. No a nedošlo mi, že cesta od té první stránky, tam byly tři stránky, a od té první stránky, jako začni se učit programovat, tak té stránce prostě procházejí nabídky práce, že to trvá třeba půl roku nebo dva roky, že prostě ty lidi jako neklikají na té stránce a nedojdou k nabídkám práce prostě za tři minuty třeba. No a COVID taky trošku zbrzdil pracovní trh. Každopádně, proč to nefungovalo víc, je tady v tom článku, tady na tom odkazu. Abych to zhrnul jako krátce, tak tam bylo hodně chtění a málo počítání a odcituju tady profesionálního programátora, tady co má citát z mojí příručce, že prostě někdy možná to počítání je potřeba. Když jsem u té příručky, tak vlastně potom jsem se to snažil nějak zachránit, ta příručka mi zachránila jako nějaký cash flow. Vlastně chtěl jsem zvýšit trafik na nabídkách práce, takže napíšu nový obsah přímo pro lidi, kteří si tu práci hledají, abych tam dostal jako víc tu cílovku, co hledá tu práci. No a jak mi to ujelo, a psal jsem to několik měsíců a do z toho desítky normostran rad, což se tak stane. A vlastně řešil jsem, jestli se na tom dá něco jako vydělat, anebo teda mám dát prostě jen tak ven. Nechtěl jsem paywall, knihu jsem zavrhl, nakonec jsem zkusil sponzorská loga, dobrovolné příspěvky a vlastně to fungovalo hodně dobře a díky tomu si myslím, že se hodně prodloužilo, jak se říká ve startupové hantýrce, runway toho projektu, kdy to prostě přežilo ten první rok. A zkoušel jsem kolem toho nějaký marketingový srandy, a vlastně jsem se dostal do prvních médií, což bylo jako fajn. První velký klient vlastně byl super, že zvalidoval ten business plán, že je jako zájem o to, co vlastně dělám a byl to nějaký známý jméno, mohl přitáhnout další klienty, ale vlastně zpětně, i když jsem
se dušoval, že se do téhle pasti nechytám, tak zpětně musím říct, že vlastně jsem se do ní stejně chytl, že jsem vyrobil spoustu věcí, které žádný jiný klient nepotřeboval, nebo je nedocenil. Jo. Ono to nebyly nějaké featury na míru, ale prostě ty ostatní klienti to nepotřebovali. A i když to bylo to nice to have prostě. No a zavřít ten deal je obrovská byrokracie a trvá to strašně dlouho. Prostě já nemám oddělení na papírování, já jsem jeden. A když prostě budu měsíc zavírat deal a vyplňovat formuláře a nevím co, tak to prostě, tak nemůžu vyvíjet produkt. Jo. A takže potom jsem se zaměřil spíš na menší střední firmy, kde prostě zatímco bych uháněl jednu velkou, tak už jako mezi tím jsou 4 hotový. A vlastně mě pak třeba napsala jedna velká firma, která jsme si zavolali a oni řekli, jo, kupujeme všechno, chcem, to je úžasný. Ale pak prostě s nima e-mailová domluva se nějak to rozbilo a já jsem jim vlastně, já jim nepíšu, já jako za nima nechodím a neříkám, pojďme to dodělat, protože já vím, že abych s tím strávil tolik času, že abych neudělal nic jiného. Dobrovolní příspěvky, to byl takový jako vlastně experiment. Inspirace byl Fuka, dělá recenze na filmy, má blog a tam rozjížděl před spoustou let Friends, nebo nevím, kolik tam je těch F, ale prostě bylo to jedno z prvních takových v Česku vůbec. A v tehdy to byla jako docela pecka, teď už tam mu moc toho nechodí. Nebo PHP Stan, to je úspěšný open source český, který vlastně hodně jede přes dobrovolné příspěvky, třeba na GitHub Sponsors, nebo Jablko, slovenský youtuber, který má Patreon. Nic moc jsem o toho nečekal. Zkusil jsem Patreon, GitHub Sponsors a účet. Na účet lidi posílali spíš menší částky a jednorázově. Patreon a GitHub Sponsors jsou zásadní v tom, že ty lidi nutí k pravidelnému sponzorování. Což je zásadní, protože vy máte pravidelné výdaje, takže když vám někdo pošle prostě i 1000 korun, tak je to super a pomůže to, ale prostě vy utratíte 1000 korun měsíčně, nebo prostě, takže je to jako ty pravidelné platby jsou důležitý. No a GitHub Sponsors ještě měli akci, že to jako rozjížděli v těch začátcích, nevím, jak je to teď, ale zdvojnásobovali to, co tam lidi pošlou do určitý doby. Takže vlastně mě to hrozně pomohlo. Za rok 2020, tak tam je nějakých 52 tisíc, pokud jsem to spočítal dobře. Jsem to dělal včera někdy v jednu ráno, takže snad to je dobře. A za letošek ještě, který není dokončený, je listopad, tak je tam nějakých 54 tisíc. A vlastně vypadá takové velké částky, oni to nejsou malé částky, je to super, ale zase si to viděl ty 12, kolik to dá měsíčně. Každopádně je to prostě 21% příjmů teďka a je to super a bez nich by asi Junior Guru neexistovalo, protože v dobách, kdy jsem prostě neměl dořešený ten business model a nevěděl jsem, jak to mám přesně dělat, tak mě to jako podrželo a hrozně mi to jako ukazovalo, že ty lidi chtějí, aby to existovalo. Teď to upozadňuji na úkor klubu, protože vlastně bych radši, kdyby lidi šli do toho klubu a platili mi jako tam. A i kdyby tam třeba nechodili, tak vlastně aby mě jako podporovali tímhle způsobem. Ale jak říkám, pořád to má velký ten vliv a jsem za to vděčný. Ve startupové hantýrce je takový, jakože oni mají ty funding rounds, kola financování. A vlastně takový to kolo úplně první, úplně takový to nultý, tak je jako, že vám na to dá babička, kamarád a říká se tomu friends and family round. A já vlastně říkám, že ty dobrovolné příspěvky byl můj friends and family round, kdy vlastně, když jsem se díval, kdo na to přispíval, tak to byli lidi, co mě často osobně znali a prostě důvěřovali tomu, co dělám a chtěli, aby to existovalo. A v tomhletom směru to sice nebyla jako validace biznisu úplně, ale byla to validace prostě toho okolí a i to se prostě strašně počítá.
Dostal jsem se nějakým způsobem do médií, v Česku nemáme Hacker News nebo Product Hunt, kam člověk vloží odkaz a když má štěstí a je úplněk, tak to najednou uvidí milion lidí. Takže jsem zkoušel se dostat do tradičních médií. Dělal jsem nějaký pokusy s tiskovými zprávami, to je spíš taková slepá cesta, vlastně tiskový zprávy vůbec nepotřebujete. A jako něco malinko mi to asi pomohlo, ale za tou práci, co to dalo, tak to asi nestálo. Každopádně důležitý je mít reálně zajímavý téma, znát novináře nebo jim prostě psát s tím, že pro ně exkluzivně napíšete nějaký obsah, článek nebo si zaplatit PR článek. Ale vlastně tímhle způsobem to jde. Jo, třeba ten článek na Hospodářských novinách, ten byl na titul, co docela dlouho se držel a měl to ohromný úspěch. A vlastně napsal jsem ho tak, že oni tam vydali jiný článek, mně se nelíbil a já jsem jim napsal, že se mi nelíbí. A vlastně ten editor mi odepsal, no tak si napiš svůj článek a my to publikujeme. Takže takhle jsem se třeba dostal k tomu. A vlastně škoda byla, že v té době jsem ještě neměl klub, takže vlastně všichni ti lidi, co tam přišli, to je ne firmy, ale obyčejní smrtelníci, co čtou noviny, tak sice přišli na web a klikali si tam a četli si tam, takže nějaká návštěvnost z toho byla, ale vlastně z toho nebyl žádný jako v úzovkách biznis, že prostě tam neměli co koupit. No a tím se dostávám k tomu klubu. Tady je ten článek na blogu, kde jsem to celý popsal, proč jsem vlastně to jako změnil a proč jsem ten klub spustil. Aktuálně to vypadá tak, že vlastně junioři si platí členství v klubu, měsíční nějaký poplatek a budujou mi MRR, což je jako Monthly Recurring Revenue, takové moje jako měsíční jistý, na který se můžu spolehnout. No, mají za to moji pozornost unikátní komunitu, kde tam jsem jako zahradník. Firmy se taky můžou stát členy a dost tam vpravo dole jde vidět, že jako o to je zájem je. A dělají to, protože to corporate social responsibility, znamená jako páchají dobro, anebo diversity and inclusion, to jako talent pool, to znamená, už jim došli studenti z vysokých škol a potřebují hledat lidi ještě někde jinde a chtějí, aby to byly ženy a traktoristi, když to řeknu jako hloupě a zkratkou. A případně službu pro své studenty, mám tam nějaký vzdělávací agentury a ty třeba tam posílají studenty ze svých kurzů, aby třeba se mohli poradit ohledně kariéry a tak dále. No a je to narovnání toho, kdo je můj zákazník, komu se zodpovídám, jo? Že vlastně já teďka pracuju pro ty juniory a strašně mě to těší, že oni jsou můj klient, oni si mě jako platí tím největším dílem. Chci, aby vlastně čím, abych bylo víc, vlastně jako ty firmy jsou fajn a strašně mě to pomáhá, ale vlastně bych chtěl, aby bylo víc jako těch jednotlivců, protože mě to pak dává svobodu v tom, jako co si aj můžu dovolit ve smyslu, můžu třeba nějaký firmy, co tady blbě, tak můžu třeba kritizovat, nebo jo, ale prostě jsem pak ambasador těch juniorů a pracuji prostě pro ně. No a chtěl bych časem dojít na nějaký stabilní příjem, třeba aspoň 30 tisíc čistého, a aktuálně teďka stagnuju na těch 20. No a zahraničí tyhle placený komunity docela frčí. U nás nevím, jako nevím, jestli jsou nějaký podobný, já vím, že je rozumný investor, který má nějakou jako placenou komunitu, ale pokud víte o nějakých dalších, tak mi dejte vědět, protože by mě to zajímalo, třeba se může nějak inspirovat. No, sales, to fakt jako neumím, jo. To jsem zjistil, že neumím, nebaví mě to a nechci to dělat. Jako nemám problém dělat sales cally, to znamená zavolat si s firmou a komunikovat a prostě říct si, co pro sebe můžeme udělat a to vůbec žádný problém není. Ale neumím jako se nabízet, jako prostě chodit do těch vůzovkách dveří a posílat ty cold e-maily a cold cally dělat a jako podobní prodejce prostě nabízet, co mám. A udělal jsem si dlouhou CRM tabulku prostě se všema firmama, které můžu oslovit a nezvládl jsem to, prostě jsem to prokrastinoval nekonečně dlouho a žádnou jsem neoslovil. A to se vyřešilo tím pivotem, že ty firmy chodí sami, že prostě mám konečně produkt, který vlastně chtějí a má to už nějaký jméno,
tak prostě chodí sami a to je úplně úžasný, protože celý ten zbytek já už zvládnu, ale takový to jako oslovovat ty firmy, to jsem fakt neuměl. No tohle jenom tak proletím, lidi se mě občas ptají, proč to mám jenom česky, důvod je, že prostě není to tak jednoduchý, jak to vypadá, přeložit to do angličtiny, znamená dělat všechno dvakrát, česky to být musí, pokud chci být v Česku, a prostě i když to bude anglicky, tak to znamená, že prostě jako když bude jako pracovní trh, prostě ty rady jsou specifický pro nějaký pracovní trh a pracovní trh je jiný v Praze, v Londýně a v Dillí, i když tam prostě mluví anglicky a musel bych to nějak lokalizovat celý, je to prostě složitý problém. A navíc faktura do zahraničí, třeba do Evropské unie, je prostě zase nějaký DPHčko a jako byrokracie navíc. Já jsem jako vymýšlel, jak by to šlo udělat, uvažoval jsem nad tím, ale naštěstí to teďka dělat nemusím. COVID, jaký měl vliv třeba na ten rozjezd? Zabil ten trh s nabídkami v začátku, to bylo docela nešťastný. Ale v ten samý moment se Junior Guru dostal do nějakých jako koronápadů, jako prostě učte se programovat, když nevíte, co doma dělat v karanténě. Což prostě bylo jako halus. Ale vlastně díky tomu se o tom dověděli první prostě stovky lidí a začali tam chodit a jako bylo to vlastně hrozně užitečný pro promo. A klub je vlastně online a lidi teďka jsou víc jako sociálně deprimovaní, tak tam tráví prostě čas a píšou si a nevím, jestli by to tak bylo třeba, kdyby mohli víc chodit ven mezi lidi, ale tak zase jako v létě si tam psali taky a asi by to fungovalo i tak, jako prostě ta value pro ty lidi tam je, že ne každý prostě má ne každý bydlí v Praze a v Brně, kde vzniknou meetupy, ne každý má večer čas tam vůbec jít nebo chuť, ne každý prostě extrovert, spousta lidí je prostě z různých vesnic nebo menších měst, kde ty meetupy nikdy nebudou, nebo je těžký se dostat do toho velkého města. Takže takhle. A jenom díky vlastně tomu klubu můžu být v kontaktu s těmi reálnými juniory, protože já jsem chodil na právě různé ty akce a na kurzy a kurzy Pine Ladies a tak dál a tam jsem vlastně komunikoval s těma juniorama, abych věděl, co mají za problémy a to by vlastně vůbec nebylo během covidu. Já bych byl úplně odtržený od jako reality, co se děje a tím, že jsem spustil ten klub a ty lidi tam mám online, tak vlastně můžu celou dobu být s nima a řešit ty jejich problémy nebo jako být v kontaktu s tím, co oni řeší a přizpůsobovat tomu třeba co vymyslím za nový obsah, nebo co budu dělat. No a nešťastný bylo, že jsem odešel pracovat domova a vlastně, že si budu nadělovat ty lidi na oběd a na kafe a na pivo. A místo toho jako vlastně došlo k jako totální mojí izolaci. Jo. Ale tak kdo nebyl izolovaný během covidu. Že? No a teď konečně k tomu otevřenému kódu. Nebo těm věcem, jo. Tak vlastně mám to celý na GitHubu. Je tam MIT licence, je tam Creative Commons licence. Jo, blíží se čas na otázky, no to je průšvih. No, tak prostě blbý je, že to není úplně jako open source, jakože by tam byl prostě návod a lidi tam úplně kontribuovali, i když jde vidět, že prostě ti třeba už speakři na eventech tak se přidávají do souboru, YAML souboru, posílají pull requesty, to je třeba skvělý, ale chtěl bych víc, aby tam bylo jako ty texty v Markdownu, aby lidi se na to mohli víc podílet, tak to zatím není. Nikdo mi zatím nic neukradl, neudělal si žádný junior guru vedle. Tohle jsou technologie, to teď asi nebudu projíždět. Taky ne, to na to není čas, ale můžete se na to zeptat. No a tady spíš ten otevřený startup, ať teda naplním název přednášky. Tak vlastně je taková, jsou jako open startup list, to jsou startupy, které prostě jedou otevřený statistiky, otevřený příjmy a i v těch indie hackers to hodně frčí, jakože buďme otevření k tomu, jak jako kolik vyděláváme a tak dále.
No a já jsem jako zkoušel to, ty příjmy jako dát třeba na blok a nic se nestalo, jenom mi máma napsala, že nemám dávat své příjmy na blok, tak jsem to pak dal do patičky webu a tam to prostě je přímo z toho účtu vytažený přes API. A je to transparentnost pro lidi a důvěryhodnost pro juniory. Jsou tam právě rozpad na ty procenta, jako kdo mě vlastně platí. No. Aby šlo vidět, jako komu jsem poplatný. Takže tam jde vidět, že když se sečtou dobrovolní příspěvky a individuální členství, tak vlastně ti individuální lidi, to je nejvíc, je to víc než ty firmy. Teďka jsem objevil Simple Analytics a tam mám kompletně public analytiku, přecházím z Google Analytics, je to Privacy First, EU, GDPR a tak dále. A je to super, že to můžu mít veřejně dashboard, prostě kde kdokoliv může přijít, koukat se na moje statistiky. A dokonce to podporuje permalinky, takže já můžu možná zrušit e-maily, které posílám se statistikama klientům, když inzerují nabídku u mě. A prostě jim budu posílat předfiltrovaný tady tenhle ten dashboard a můžu si tam naklikat, co chtějí. Ať píšu poznámky na blogu. Omlouvám, Honzo, že ti do toho vstoupím. Máme vlastně dvě otázky a 9:55 musíme končit, takže Jo. já to nechám i na tobě, tak abys si to zmanageoval, abys ty dvě otázky stihl do těch 9:55 zodpovědět a kolik ještě toho chceš říct. Jo, já to chci říct bohužel ještě příliš mnoho. A já zkusím rychle dokončit tady to otevřený, aby tam bylo prostě, aby když jsem na OpenAltu, ať je tam to otevřený. A pak zkusím rychle zodpovědět ty otázky. Takže tam jsou nějaké moje vzory, kde jsem to už viděl, tyhle ty otevřené poznámky. Zatím úplně skvělý, prostě každý týden píšu, co jsem v tom biznisu nebo co v tom projektu jsem udělal a dostávám na to zpětnou vazbu a nemám depku, že pátek nic jsem nestihl, zlepšuje mi to psychiku, je to transparentnost a je to marketing jak svině, je to dobrý. Tady je, že bych chtěl víc čísel, víc grafů. Co z té otevřenosti prostě dostávám, to si myslím, že je důležitý. Zpětnou vazbu, je to marketing, jsem outsider, lidi sledují můj příběh, cítí se být jeho součástí, fandí mi jak prostě žlutým trabantům v Africe, je to chytlavý, je to transparentnost, důvěryhodnost, já osobně všechno vždycky dělal transparentně, upřímně i v té Python komunitě, mám rád prostě, že to otevřený, díky tomu, že mám třeba open source, tak mám věci zadarmo a můžu budovat časem komunitu, která mi pomůže s tím, aby to přesáhlo moji osobu. Takže jste se stali obětí mediální kampaně, protože ta přednáška samozřejmě taky je nějaký jako marketing. Ale funguje to jenom na nějaký určitý typ biznisu. Když budete mít projekt pro doktory, tak ty asi nebudou číst si na blogu o tom, jak děláte svůj digitální produkt. No a tady už jsou, jak mě to baví, jestli to škáluje. Tady si fakt přečtěte tu přednášku, teda ten text o tom, o ty asynchronní práci, to je fakt hrozně dobrý článek a myslím si, že to je jako na hlavičku. Psychiku, že je to fakt těžký ukočírovat, ale mám ráda na Srba, protože mi dělá symbiotického kolegu, i když vlastně můj kolega není a děláme jenom dva propletený biznisy. A můžu to dělat, protože udržuji určitý životní minimalismus. Tady je, co jsem stihl tento rok. Tady, co chci udělat. Co chci udělat. A tady ještě detaily o tom, co chci udělat. A to je všechno. A teď na ty otázky. Přemýšlíš o Okay. pokračování? Nebo už 50 musíme No, skončit? přečti. Bo... Zkusím aspoň přečíst. Přemýšlíš o pokračování versus ukončení práce. Jak se rozhoduješ, jestli dále pokračovat nebo to ukončit? Pocitově, na základě dat. Spíš pocitově. Nebo já vlastně tohle dělám komplet na full time. Jak jsem odešel z toho Oracle, tak žádnou jinou práci nemám. A teďka je to jenom o tom, co si řekneme s manželkou, jestli to dává smysl dál nebo ne, a jestli je tam potenciál pro růst nebo ne. Protože jsme ochotní něco utáhnout z úspor, protože to má nějaký benefity prostě pro ten rodinný život, že jsem flexibilní a asynchronní a že mě to strašně baví.
A vlastně to je jako důležitější. No, takže kdybych řekl prostě jo, do půl roku to bude vydělávat víc, tak prostě něco utáhneme z těch úspor. Další otázka, jak nakonec daňově zpracováváš ty dobrovolné příspěvky, respektive jaké máš pro ostatní doporučení v tomto směru. Sečte se to a dá se to do přiznání jako příjmy. Žádný doklad k tomu být nemusí. A pak je tam nějak složitě řešený, když by mi poslal někdo něco třeba ze Slovenska, z Evropské unie nebo něco, ale on je to koncový klient. Prostě do určitých relativně velkých peněz se to dá prohlásit, že to je jako z Česka a prostě se to nemusí řešit. Prostě se to jenom sečte a dá se to do něj přiznání, ale kdybyste vydělávali takhle hodně, tak už je dobrý si zjistit přesně u daňového poradce váš případ. Tak. Tak nakonec máš ještě 3 minuty, takže jestli se chceš ještě v rychlosti k něčemu vrátit, tak je tam prostor. Dobře, tak jestli někdo napíše otázku, tak já napište spíš otázku, já nevím, jestli se budu tady vracet k tomu. To si Přesně přečtěte na tak. slajdech. Já jsem to dělal ve 2 ráno a už jsem neměl moc. Mě k tomu napadlo strašně moc věcí, ale nedokázal jsem to zestručnit, což je můj jako celoživotní problém. A vlastně, takže spíš napište, co vás zajímá a já se pokusím to rychle odpovědět. A klidně mi to napište potom třeba i na Twitter nebo prostě někam, pokud vás to zajímá. Nestihnul jsem začátek, bude záznam. Já si myslím, pokud si dobře pamatuju, že ty minimálně ty slajdy, ale myslím, že i ten záznam by měl být. Vlastně nahráváme to, takže já se Jo. ještě zeptám pro jistotu ve skupině, ale myslím si, že záznam by měl být. Dobře. Díky, díky moc za inspiraci a otevřenost. Honzo, já myslím, že díky moc za skvělou přednášku na téma tohle one man startupu a máš ještě prostor říct něco na závěr, ale jinak si myslím, že se postupně můžeme přesunout i k dalšímu řečníkovi. Jo, tak já chci říct, že asi to, co byste si z toho měli odníst, je, že to jde, že to jde i v českých podmínkách a můžete přemýšlet nad nějakým takovým zajímavým projektem. Pokud to chcete dělat v jedné osobě, tak si to omezte, ať prostě to má, ať opravdu to můžete dělat v jednom člověku. A zároveň nemyslete si, že to uděláte jako svoji první věc v životě, protože potřebujete prostě ten kapitál, ať už finanční nebo sociální, nebo prostě zkušenostní, který vám umožní to prostě takhle trefit. Puste si tu Perfektní. přednášku od toho Cala Newporta, to je fakt jako vlastně to, podle čeho jedu. Dobrá, díky moc. Teďka našim posluchačům dáme vlastně 5 minut, než se připraví další řečník a tím se vlastně plynule dostáváme k téhle krátké přestávce.